Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer, přátelé. Já vás vítám na čtvrté besedě z našeho cyklu Česko hledá prezidenta. Zatímco v těch předchozích besedách jsme tady měli po každé muže, v únoru tady byl Marek Hilšer s Davidem Smoljakem, v březnu tady byl Michal Kocáb s Janem Urbanem a minulý měsíc tady byl Pavel Fischer s Ladislavem Herjánem. A na podzim minulého roku tady byl další z možných kandidátů na prezidenta, generál Petr Pavel. Tak já jsem moc rád, že pod této tsunami mužů tady máme konečně dvě ženy, navíc ženy velmi zajímavé, sebevědomé a v mnohem inspirativní. Dámy a pánové, dovolte mi, abych tady přivítal ekonomku, rektorku a pravděpodobnou kandidátku na prezidentku, paní Danuši Nerudovou. A spolu s ní vynikající herečku, držitelku 5 českých lvů, ženu s velkým srdcem a upřímnou duší, paní Aňu Geislerovou. Zároveň bych chtěl přivítat i ty, kteří zasedli k počítačům a sledují naši besedu v přímém přenosu na internetu. Dámy, já jsem byl velmi stručný v tom představení, protože jsem se do toho nechtěl nějak zaplést. Máte pocit, že jsem něco neuvedl podstatného, co jsem měl uvést o vás? Ne. Takže pořádku. Já teda uvedu jenom na pravou míru tu rektorku. Já už jsem bývalá rektorka, takže jenom aby nedošlo k mýlce, já můj mandát rektorky už skončil. Tak děkuju. Já jsem spokojená, děkuju. Tak já bych se zeptala, jak dlouho se vy dvě znáte a co vás vlastně jako jaké řízení osudu vás vedlo dohromady? Tak asi to řeknu já. To je taková legrační, ne otázka, ale možná odpověď. Já vlastně jsem oslovila Danuši, jestli bych se s ní nemohla setkat, když jsem se vlastně chystala na film Prezidentka. Zkrátka, já jsem si vytipovala takový okruh jako žen, který mi přišly inspirativní a který mi přišly jako opravdu, že to jsou možný, reálný, potenciální prezidentky, nebudu říkat kandidátky, ale opravdový prezidentky. A zajímalo mě prostě setkání s nimi a tak jsem se vlastně, jsem si sehnala telefon na Danuši a požádala jsem jí o setkání a setkali jsme se. No a já k tomu doplním, že já jsem měla samozřejmě zmeškané neznámé číslo a pak když jsem volala zpátky, tak jsem si myslela, že to je nějaký vtip, jo, protože moje děti velmi často dělají takový ty pranky, jakože volají a že volá někdo jiný a já jsem si říkala, proč by asi Aňa Geislerová se mnou chtěla mluvit, takže jsem tomu moc jako nevěřila a pak jsem teda uvěřila, že skutečně je to ona, kdo se mnou chce mluvit a tak jsme se setkali. Super, děkujeme. Já se ještě vrátím na začátek na to představení, kdybyste se vy ocitli v roli moderátorek a měli byste se představit navzájem, tak byste udělali první fyzický kontakt, tak jak se nám ho teďko představili, takže asi se neznáte až tak dlouho, nicméně něco vás navzájem určitě inspiruje, tak jak vy byste se navzájem představili, kdybyste třeba vy, paní Nerudová, měla představit Aňu Geislerovou, co byste jí o ní řekla? No, a já teď budu hrozně upřímná. Já prostě, když se řekne Aňa Geislerová, tak já mám k tomu synonymum jízda, jo. A prostě pro mě je to upřímná, svobodná, nespoutaná, silná žena a vlastně idol mého muže od mládí. Děkuji, děkuji. Aňo, co byste dodala vy? No, tak já bych řekla, a asi by to byl důvod, proč jsem se jakoby obrátila v inspiračním pátrání, tak bych řekla právě, taky se mi líbila ta upřímnost, jako síla, nebo upřímnost, která je vzácná asi jakoby v této politicko-ekonomické výseči, to se nevídá, a taková jakoby jistá přímočarost a
schopnost jakoby schopná žena stát na takovým vysokým postavení a ještě se s tím vůbec jako nemazlit. Takže já bych to asi řekla tak nějak sofistikovaně, kdybych měla uvádět, ale toto jsou věci, které mě se na Danuši líbí. Takže vy už jste vlastně odpověděli částečně minimálně i na tu další otázku, kterou tady mám připravenou, co obdivujete jedna na druhé a víte, že do ničeho takového byste určitě nešli, nebo byste na to neměli, takže možná aspoň ten dodatek třeba, jestli vás napadá. No já vlastně obdivuju herce jako za to, kolik jsou schopni hrát těch rolí a že dokážou hrát jak ty role jako pozitivní a negativní. Já třeba jsem jako založením optimista a asi bych neuměla hrát jako zápornou roli, dělalo by mi to strašný problém. Takže za to vlastně hrozně obdivuju herce a taky obdivuju ten talent jako učit se ty texty. Já si to vůbec nedovedu představit, že se jako to musíte naučit naspaměť úplně slovo od slova to vlastně říkat. To je pro mě úplně něco nepředstavitelného. Ale asi se to budete muset naučit jako prezidentka. Tak já jsem to zvládla jako rektorka s tím, že se nemusíte věci učit úplně naspaměť, že někdy to můžete říct svými vlastními slovy. Ani. To by taky můžeme. Jo, tak já myslela, že ne. Občas. Já myslela, že ne, no. No, tak já bych jenom k tomu řekla, že mě byste asi nechtěli vidět jako rektorku. Rozhodně ne v žádném ekonomickém sektoru, to by asi nebylo úplně výhodný, takže já to jsou schopnosti, pro mě složenka je jako tak jako top, to je maximum, který ovládám. Už umím trošku jako elektronický bankovnictví, jo, a umím se nad těma věcma zamyslet, ale velice ráda to přenechám komukoliv jinému a vlastně mě ze všech těch věcí, jako DPH, než jsem pochopila, to vlastně ještě furt nemám pevně uchopený, ale takže prostě, ano, to zase obdivuju já, tuhle tu schopnost. Tak já jsem teď zjistila, jako bude mít Aňa roli. Já vždycky, když budu něco prohlašovat, tak půjdu za Aňou se zeptat, jestli je to jako pochopitelný, no, to ekonomické prohlášení. A ona bude ten správný vzorek, který mi řekne, ne, mluvíte úplně cizí. Hodně vás to vyčerpá. To vás upozorňuji, hodně vás to vyčerpá. Já opravdu to, třeba my s mojí kamarádkou máme třeba jako úplně jednoduchou věc. Něco společně nakupujeme a něco společně investujeme, ale teď mluvíme v částkách třeba 100 korun, jo, do tisícovky maximálně a musíme si to pak všechno průběžně psát na papírek, společně to odečítat, sčítat a dělit. Fakt mluvíme o malých číslech. A ještě se nad tím zamyslet a říkám, asi to tak je správně, že jo? Říkám, jo, tak už to nechme být, jako, takže bude to pro vás vyčerpávající. Ale takže pomůžu. Takže evidentně protiklady se doplňují, třeba i ve spolupráci. Tak jinak samozřejmě platí, že už od teďka se můžete hlásit se svými dotazy, ptát se můžete úplně na všechno, my tomu necháváme to volný uvidí. Průběh. Novinkou je, že tamhle vzadu za sebou máte připravený takový raut, je to formou něco za něco, takže tam si můžete přečíst, kolik tam dáte do kasičky a za to si můžete vzít občerstvení. To si můžete brát během besedy, protože my dneska nepočítáme s přestávkou. Nicméně, když jste přicházeli, viděli jste tam, že jsou tam k dispozici knihy Danuše Nerudové. Četlení je opravdu zajímavá, takže doporučuju. A my ještě potom na konci necháme chvíli čas na případnou autogramiádu. Tak, dámy, vás si také známe, že vy se velmi jako aktivně vyjadřujete k dění kolem sebe. U paní Nerudové to tak celkem asi souvisí s tím, co dělá. Nicméně Aňa Geislerová je především herečka, ale není lhostejné, co se kolem ní a ve světě děje. My teď zažíváme poměrně vážnou společenskou i mezinárodní jako situaci. Tak by mě, dámy, zajímalo, do jaké míry jste vy v tom dění kolem konfliktu na Ukrajině a jeho vlivu sem do České republiky zaangažovaný, případně jaké aktivity, pokud teda vůbec nějaké, vyvíjíte. Ještě možná, jak se vás to dotýká jako žen a matek? No tak já myslím, že asi začneme tím, jak se nás to dotýká. No, je to dechberoucí situace, kterou naše generace, vlastně ani generace našich rodičů nezažila. Já musím říct, že jsme asi všichni v mé rodině byli ten první týden naprosto paralyzovaní.
člověk byl tak pohlcen tím, co se děje, přemýšlel večer, když ukládal děti a vlastně si říkal, jaké strašné štěstí má, že může v klidu spát, že jeho děti můžou v klidu spát a že ženy na Ukrajině tady toto nemají a mají strach celou noc, co bude, a děti mají strach. Mě to teda pohltilo tak, že těch prvních 14 dní vlastně člověk měl i výčitky se zasmát. Říkal si, že když se směje, že to je vlastně lehko vážné, protože tak poměrně blízko lítají bomby. No a druhá tíseň přišla a ráno, já stávám poměrně brzo, takže vždycky to mám bohužel z první ruky, tak jak začala ta válka, tak jsem to měla z první ruky a i to ostřelování té jaderné elektrárny, což pro mě bylo něco jako překročení nějaké linie toho, té představitelnosti, co jsme si mysleli, že kam až to jakoby může zajít, takže člověk jako velmi výrazně přehodnotil svůj postoj k životu. No a pomáhání, já myslím, že každý pomáháme, jak umíme, takže nikdy jsem si nemyslela, že budeme posílat peníze na zbraně. To by mě upřímně ani ve snu nenapadlo, že vždycky jsme posílali humanitární pomoc nebo něco takového, ale posílat peníze na zbraně je něco, co mě skutečně nikdy nenapadlo, že budeme dělat. A je to strašně důležité, protože Ukrajinci, kromě humanitární pomoci, prostě ty zbraně potřebují, protože bez těch zbraní prostě Rusko neporazí. No a pak je to pomoc, co děláme všichni tady, že jo. Snažíme se pomáhat ukrajinským uprchlíkům. Já jsem si vzala dvě profesorky z Charkova, z univerzity, vlastně k sobě na katedru. Vzdělané dámy, jedna z nich dokonce umí česky. Univerzita byla srovnaná se zemí asi třetí den, co Rusové vtrhli do Charkova. A pak jsou to samozřejmě maminky s dětmi kolem nás, kterým všichni pomáháme. No a já jsem si potom ještě řekla, že je vlastně strašně důležité, aby lidé jakoby chápali ty důsledky té války a byli připraveni na to, co přijde a aby i chápali, proč je snaha, proč vlastně Spojené státy, proč světové mocnosti vyvíjí snahu v té ekonomické oblasti vlastně sankcionovat Rusko. Takže já vlastně jezdím po veřejných besedách a s takovou přednáškou, která se jmenuje Ekonomické dopady války na Ukrajině a vysvětluju lidem, co to znamená ty sankce, proč jsou uvalovány tak a ne jinak a co je cílem a co můžeme čekat a jestli bude hladomor a tak dále. Myslím si, že je to strašně důležité pro pochopení té snahy v nevojenské oblasti to Rusko přimět k tomu, aby kapitulovalo. Poprosím vás, Aňo. No, tak vlastně mi došlo, když poslouchám Danuši, že ten začátek asi byl pro nás, pro všechny stejný, jakoby naprosto šokující, úplně absurdní, nereálná věc se stala. Opravdu jsme asi nikdo nečekal, že to tak dopadne. A ty první dny a týdny, opravdu člověk byl v tom přesně tak jako ponořený, paralyzovaný, brečeli jsme u zpráv, vlastně to bylo fakt svírající. A vlastně ale postupně já jsem zjistila, že mě se jako kdyby úplně nějak sesypalo něco vevnitř. Úplně jako kdyby mi to zbouralo, to, co bylo léta stavěné, jakože je pevný a daný, tak jsem si říkala, stejně tak prostě může všechno padnout, jako co jsme si mysleli, že nepadne. Všechno se může ztratit, všechno ze dne na den může zmizet. Myslíme si, jak jsme daleko jako civilizace a najednou jsme zpátky zase úplně někde, já nevím, kolik set let zpátky. A nějak jsem se úplně jako kdyby odstřihla od těch všech informací. Musím říct, že já vlastně je nechci sledovat. Já no, ale stejně sleduju, ale ne tak asi intenzivně. A soustředím se na ty věci, které mi došlo, že je důležitý jako kdyby vnímat, jako který si člověk má vážit. A to je právě to, že můžeme normálně žít, můžeme pracovat, můžeme se setkávat a můžeme pomáhat. Pořád máme obrovskou kapacitu na to, aby jsme pomáhali druhým. A to mi přišlo takový nějaký důležitý. Takže vlastně se snažím jako kdyby mít ten životní styl, jako žije se den po dni. Prostě jeden den je celý život. A to je takový, jako je to dobrý, ale zároveň je to vlastně zvláštní pocit, jako jo. A nikdo neví, nikdo nedokáže s určitostí říct, jako jak to bude dál, co se přesně stane. Nikdo to nedokáže úplně přesně odhadnout, ať už to spočítá kdokoliv.
takže já si tak jako jedu ze dne na den. Vlastně perou se ve mně takový pocity, i že v jednu chvíli jsem si říkala, tak ale proč tam jako někdo už jako nevlítne, proč je tam prostě jako nezmasakrujeme. A pak mi to vlastně dojde, co všechno je ve hře a co by to spustilo a že skutečně nechci, aby jsme jako stáli ve válce všichni a aby můj syn nejstarší a můj muž a moji synovci byli prostě odvedení do války a jak vlastně strašně těžká to je pozice pro celou tu Evropu a pro celou Ukrajinu, pro všechny prostě. Jako takhle, zastavte mě, protože já jsem o tom dlouho vlastně nemluvila s nikým, protože jsem se snažila vlastně od toho odstřihnout, ale nejde to, že žijeme tím všichni a dopad to na nás, na všechny má. Najednou život a smrt jsou neskutečně blizoučko. Jo? Je děsivě blízko. Je to tak. A ještě teda drobnost, jenom, že jakoby s tím pomáháním my jsme samozřejmě taky se zapojili do spousty věcí a zároveň mě trošku, já o tom vlastně nerada mluvím, protože mi někdy přijde, že strašně moc lidí má stres s tím, že třeba dělají málo, jo? Nebo že jim přijde, ježišmarja, tak oni tam mají už ubytováno a my nemáme nic a tohle, že si myslím, že to je každýho úplně jako dobrovolná, svobodná volba, jako a každá maličkost se počítá a i když člověk nepomůže, ono pravděpodobně to prostě nebude rychle vyřízený, takže třeba se lidi zapojí později a ta první vlna naopak opadne, takže já vlastně k té pomoci říkám, že to je hrozně intimní věc a každý jakoby asi dělá, co může. Já vám za tu upřímnost děkuju. Nakonec hned v úvodu jsem říkal, že vlastně to je jedna z vašich cností, že velmi, velmi upřímně mluvíte. Jinak jsme si tady naznačili témata, na který se můžete i ptát. Jako paní Nerudová mluvila o tom, že prostě mluví k lidem i o těch důsledcích toho konfliktu na Ukrajině směrem na nás všechny, na českou ekonomiku a tak dále. To je téma, na který se můžete ptát. Jinak její velkou dispozicí je, že velmi dobře rozumí daním, důchodům, což v mém případě už je velmi věc akutní. Takže mě to bude hodně zajímat a určitě si nějaký dotaz na to jako položím. Takže to je jenom, na co se ještě můžete ptát. Možná, Evo, jestli ještě ty máš k tomu něco? Já bych už možná dal to první video. Jo, dobře. No. Takže, Ládě, jestli budeš tak hodnej, první video. A já se na to teda zeptám napřímo, jak je to s vaší kandidaturou na prezidentku? Já jsem říkal na začátku, že je pravděpodobná, možná už jsem byl zastaralý v tom vyjádření. Ne, zastaralý jste určitě nebyl, já jsem také oficiálně neoznámila nic, jestli budu nebo nebudu kandidovat. Já si myslím, že teď jsme všichni řešili trošku jiné starosti a to je ta válka, která nás všechny skutečně pohltila úplně na 100%, takže teď si potřebujeme všichni trošku jakoby vydechnout, i když válka nepolevila, ale jako myslím si, že jsme nastartovali nějaký systém pomoci uprchlíkům u nás a že i ty dodávky těch zbraní fungují, tak teď zase bude čas přemýšlet tady o těchto věcech. A takže spíš ano nebo ne? přemýšlím o tom. Takže tomu vše nasvědčuje. Máte svoji knihu venku, jezdíte, setkáváte se s lidma a tak. Ale nechci vás do toho tlačit. Ne, tak té knize, to je totiž takový příběh, to je jenom taková velká zhoda náhod, protože já jako akademik jsem napsala spoustu knížek a vždycky jsem je psala sama. Ale těsně před covidem mě oslovilo nakladatelství Albatros, že by chtěli knižní rozhovor. Já jsem byla trošku zaskočená, vůbec jsem jako nechápala proč, protože koho by jako zajímala ekonomka, rektorka, která píše odborné knihy a najednou jako by měla ona dávat rozhovor. A pak se to strašně jako táhlo díky covidu a díky lockdownům právě kvůli tomu, že ta kniha rozhovorů, že tam je ten důležitý
ten tazatel v té knize, jestli umí pokládat zajímavé otázky, jestli z vás vydoluje to, co si skutečně myslíte a třeba to nechcete říct a on to přesně způsobem dotazování z vás dostane. A to online prostředí je takové dost sterilní, takže my jsme si řekli, že kniha rozhovoru, jako online rozhovoru, asi by tam nepracovala ta chemie. Takže jsme vlastně čekali na to, až se přežene covid, no a shodou okolností ten covid byl 2 roky a my to nestihli to první léto, protože jsme potom, co jsme byli zavřeni, tak jsme si říkali, že to léto chceme jako užít si trošku nepracovně v přírodě, takže to vlastně vyšlo až na letošní, nebo na loňský říjen, ale žádný úmysl v tom nebyl. Tak já mám tady ještě doplňující otázku, nevím tady, jestli bude dostatečně zajímavá, ale zkusím to. Jestli je pro vás vzorem Zuzana Čaputová a pokud ano, tak v čem? A případně v čem naopak zastáváte třeba odlišný názory? Jo? Jestli jako, takže tak. to je těžká otázka a začnu ji tak, že jako velmi často to bývá novinářská zkratka, ona je taková, ona se nabízí, ta novinářská zkratka, já teda mimochodem už jsem si dokonce nechala zkrátit vlasy, abych teda nezavdávala příčinu. Já si tady tomu srovnání já se prostě bráním, protože jednak na Slovensku byla úplně jiná doba, v době, kdy ona vedla prezidentskou kampaň, ta doba byla velmi vyexcitovaná, a došlo tam k vraždě novinářů, takže tam byla obrovská poptávka společnosti po změně, po nějakém elementu, který uklidní tu míru agresivity, která tehdy v té společnosti byla, protože přece jenom na tom Slovensku my si pořád tady říkáme, jak ta situace je u nás špatná, na tom Slovensku tehdy byla výrazně špatná, to prorůstání toho organizovaného zločinu do politiky, tam bylo úplně neuvěřitelné. Takže ta zkušenost toho Slovenska k nám je určitě nepřenositelná, vlastně i tím, že já mám úplně jiný background, já jsem ekonomka, nejsem právník, ale já si samozřejmě nesmírně vážím každé silné ženy, která má odvahu a něčeho dosáhla, každé takové ženy si vážím, stejně tak, jak si vážím každé ženy, která třeba v covidu ukázala odvahu, pečovala a ostatní. Jsou nesmírně těžké povolání, které zastávají ženy, takže já si vlastně fakt vážím každé ženy, která nějakým způsobem přispívá ke společnosti, takže v tomto ohledu samozřejmě musí být nutně vzorem, protože to je žena, která je inspirací pro spoustu ostatních žen, takže v tomto ohledu samozřejmě ano, ale určitě bych to nespojovala s tím prezidentstvím, je to o osobnosti a je to prostě o odvážných ženách a o ženách, které proráží skleněný strop a neustoupí ani opíť a inspirují ostatní, o tom to je. A navíc teďko má prezidentku dokonce i Maďarsko, nejenom Slovensko, premiérku má Francie. Já bych se chtěl zeptat vás, Aňo, ráda byste viděla ženu jako prezidentku České republiky a pokud ano, tak proč a jaký vidíte šance jako pro ženu jako kandidátku do prezidentských voleb? Jsme připraveni mít na hradě ženu? Už? No, tak já ano. Já jsem připravena. Já si myslím, nebo já doufám, že jsme připraveni a z toho průzkumu to asi tak vypadá, že ano, že 4/5 to je opravdu hodně. To je co? 90%? Nebo já nevím. To je neuvěřitelné. Vlastně by se nemůžete. Na 4/5 jsou 4/5. Tak když bych to já svojí logikou převedla na procenta, tak podle mě je to 90%. Je to hodně. Hodně procent. Je to hodně a já bych jako věřila tomu zároveň jako takhle, já moc jakoby nevěřím na takový ty kvóty nebo prostě na takový to dělení, že teď by měla být žena, protože ještě nebyla nebo něco, ale zkrátka ta žena musí být schopná, musí být jako k tomu prostě nějak, já nevím, vybavená, stejně jako muž by měl mít nějaký kvality, jo? Já v tom nemám úplně ráda takový to, že jako tak teď bychom chtěli ženu, tak ukažte, jaký tady máte, jako jo? Ale prostě to musí být schopný, morální, já nevím, prostě Danuše mě řekla, když jsme se setkali tenkrát, tak řekla krásný slovo, který se moc nepoužívá, a je to mravnost. Ten člověk by měl mít v sobě určitou mravnost. A to si myslím, že je pravda. Takže já bych byla pro ženu, ale
Stejně tak, pokud jako se objeví člověk jako muž, který bude jako přesvědčivý a bude svým životem a svojí schopností nebo svým postojem a přístupem přesvědčivý, tak myslím, že my jsme rozhodně jako připraveni na jakoukoliv změnu. Takhle bych to ještě řekla. Prostě my potřebujeme změnu. Já teda změnu. Nejsem Nutně. Připravená na změnu k horšímu. Na to já teda nejsem připravená. No. Bohužel má tak, nejde. Že cokoliv je změna k lepšímu. To je ta smutná část toho. Ta laťka je tak nízko, tak strašně nízko, že cokoliv je vlastně lepší, cokoliv. To bohužel i úplně na to nejhorší se musíme připravit, ale i to možná bude lepší, než to, co je teď. Jako... Tak já se zeptám z toho, do jaké míry znáte Danuši Nerudovou. Dokážete si ji tam představit? Já ano, určitě. Jediný, co jsem si právě říká, že je otázka, že si myslím, že to je taková věc, jo, proč třeba já bych nemohla být prezidentka, jo, protože přesně ta míra upřímnosti a takový tý přímočarosti, to je něco, co člověk v tom úřadě musí ztratit. Nemůže úplně jen tak opravdu je to svoje, jako to, co si myslí, protože to je to oběť toho osobního. To je, jo, a to jsem si říká, že to je vlastně těžký, jako najít takovou tu správnou míru toho, že se nezavře člověk za, jako kdyby takovou tou řečí, jako politickou, ale že třeba to, co já mám ráda na Danuši, je taková ta přímočarost a ta rovnost a to tam musí zůstat. Nicméně, vy jste ale já bych se toho bála, kdybych já bych pak udělala někde hroznou ostudu. Nicméně, vy jste si prezidentku zkusila a já, Láďo, tě poprosím. Můžu? Ty jsi nám byl zaběhnutý někde. Takže o druhý video. To je ukázka z filmu, který se chystá do kin. Aně Geislerová tam hrála roli prezidentky. Já jsem k tomu četl nějaké věci, tak ono opravdu i ten film vznikal z jakéhosi latentního očekávání, že ona by možná opravdu bylo fajn, kdyby prezidentkou byla žena. Tak mi, Aně, řekněte, vy jste si zahrála dokonce i první dámu Olgu Havlovou ve filmu Havel. Z jiného ranku hrála jste Boženu Němcovou, to jsou všechno sebevědomé ženy, a tady jste hrála teda přímo prezidentku. Co byste z toho, co jste se o tom dozvěděla, už teď třeba poradila Danuši Nerudové? Jenom bych chtěla říct, že když se teda ten film jako úplně začal chystat, jakože když to byl nápad první, tak ještě to bylo velice dlouho předtím, než vůbec třeba byla paní Čaputová zvolená. My jsme opravdu pracovali ze science fiction, jako opravdu nikde v našem okolí to jako se neobjevovalo, a když pak jako paní Čaputovou zvolili, tak my jsme si říkali, ježiš, tak teď to bude vypadat, že jsme to jako vymýšleli podle ní a tak, tak jenom chci říct, že to nevznikalo z žáky, jakoby s nějakou představou, jo, to tak potom vlastně, to je tak zvláštní, že to teďka tak vyšlo do těch reálných prezidentských, jakoby do té kampaně. No, takhle, já tomu říkám, že to je legrační, vždycky nás herců se ptají, podle toho, jaký role hrajeme, tak se nás ptají, co jakoby jsme si s tím daným oborem jako poradili my, jo, že když hrajeme lékaře, tak prostě se nás ptají na diagnozy, a když hrajeme prezidentky, tak se nás ptají, jak bychom to vedli, ale já opravdu nevím, já jsem to jenom hrála. Ale takhle, já jsem jako zodpovědně chtěla pracovat s tím, že my jsme si byli vědomí, že prostě v té době ta kampaň bude probíhat, že jsou tady reálně možný kandidátky a že v žádném případě ta postava nesmí zbuzovat nějakou pochybnost o tom, že žena může být prezidentkou. Jo. Takže vlastně já jsem tvrdě vyhazovala všechny takové věci, jakože mě už to nebaví, já už to dělat nechci, nebo jo, to ne, že by to tam bylo, ale takový ten aspekt toho, aby si to nikdo nemohl s tím spojovat, jako by s tím úřadem, a hrozně důležitou věc, na co jsme dbali, na co mě upozornil Ondra, že prostě ty malý holčičky to třeba uvidějí a budou si říkat, já chci být prostě prezidentkou, takže tenhle ten charakter, ona se jmenuje ve filmu Kateřina Čechová, tak je opravdu postavený tak, že tato žena, tak jak ji představujeme, by opravdu mohla být prezidentkou.
nějaký koláži, na začátku se dozvídáme o jejím veřejném životě, co všechno dělala pro společnost, jak byla aktivní, z čeho vlastně vznikla její potřeba kandidovat, jaký je to charakter člověka, a potom se teprve vlastně samozřejmě dostáváme do žánru romantický komedie. Takže tenhle ten film v žádném případě není politický, ale snažili jsme se to brát zodpovědně, to téma. Takže nečekejte, je to opravdu o lásce a my se tam s Ondrou Vetchy máme rádi a je to prostě takový letní film. Takže o prezidentství vám toho moc neřeknu. Snad jenom je fakt, že být všude s ochrankou asi musí být náročný. Tak já bych se přeci jenom ráda něco doptala ohledně toho filmu, jestli byla něco, co vás překvapilo na té roli té prezidentky, anebo jestli jste si řekla, jo, takhle si to představuju, je to ta ochranka nepříjemná, ale v podstatě ta představa odpovídala té realitě v tom filmu. No, já jsem si tam uvědomila právě tu, jakoby, tu zodpovědnost, to, že opravdu člověk se musí setkávat s lidma, se kterýma nijak nesouzní názorově, je v úplný opozici s nima a nemůže se s tím setkávat jako já, ale jako opravdu člověk, který má zodpovědnost za celý ten národ, jako je reprezentantem, je jenom výsledkem jakoby vůle toho národa a nemůže úplně do toho vnášet svůj jako naturel a zároveň, ale je ten zvláštní rozpor v tom, že ten naturel ho do té pozice dostal, takže jakoby tady ten rozpor je asi někdy hodně těžký. Balancovat. Já zase vím, že jako na spoustu věcí v životě je strašně moc pravidel a je důležitý se jich jako držet. Zároveň ze života stejně tak vím, že někdy je strašně důležitý ty pravidla porušit. A to je taková věc, že si myslím, že třeba právě lidskost v takovéhle oblasti, jako jsou prostě, jako je politika nebo politická prostě scéna, tak je taková věc, která je trošku proti protokolu, ale je strašně důležitá. Tak to mě třeba zaujalo, že já bych asi fakt s tímhle měla problém. My jsme tady měli v únoru Marka Hilšera, jak jsme se ho ptali, on jde do druhé kandidatury a ptali jsme se ho, do jaký míry, protože už má jako malý dítě, a do jaký míry je s tím už smířená rodina, protože to je radikální změna. On to vzal, že to je opravdu jako velmi citlivý téma. Takže já bych se zeptal paní Nerudová při těch všech úvahách, jestli do toho jí nebo ne, do jaký míry si uvědomujete i to, kde máte dvě děti, jak moc to zasáhne do vašeho rodinného života. A možná to je i zkušenost si nabrat i od Ani Geislerové, která už léta je herečkou, to znamená je populární osobností. Když jde po ulici, tak asi každý po ní kouká, hodně to zasahuje do osobního života. Tak možná, kdybyste se, Aňo, podělila o ty svoje zkušenosti a vy, do jaký míry opravdu jste s tímhletím smířena? No tak samozřejmě, že to je obrovský zásah do rodinného života a do soukromí člověka a právě proto já si plnohodnotně uvědomuju ten dopad a právě proto říkám, že každý, kdo chce kandidovat, tak si to skutečně musí velmi vážně rozmyslet, protože to je celoživotní ztráta soukromí. To není ztráta soukromí na 5 let, to je celoživotní ztráta soukromí. Zároveň já musím říct, že z částí toho jsem se vlastně setkala v roli rektorky, protože já, když jsem byla zvolená, tak jsem byla vlastně nejmladší rektorkou a jedinou ženou rektorkou v České republice. A ten akademický majestát je něco, co samozřejmě bylo očekáváno od ženy, a dřív byli rektoři muži, a ještě od relativně mladé, takže já jsem takovou trošku jako ztrátou osobnosti a soukromí trpěla, protože jsem vlastně byla pod velkým drobnohledem a všechny mé reakce byly posuzovány, jestli nejsou moc mladické, jestli nejsou moc rozesmáté, jestli jsou dostatečně důstojné. A já jsem se snažila tak pečlivě, že vlastně asi po roce mi někdo řekl, ty, co seš v tom úřadu, ty se pořád tváříš tak vážně, ty jsi se přestala usmívat. A já jsem vlastně přišla na to, že člověk může být důstojný a může se u toho usmívat, že to není tak, že musí ztratit lidskou tvář, ale celou tu dobu, celé ty 4 roky jsem měla vždycky někde za sebou takový to, seš sledovaná 2x tolik, jestli je to prostě dostatečně důstojný.
Ono je to i teď, jo. Já jsem zase nejmladší emeritní rektorka, já jsem teda výrazně snížila věkový průměr emeritních rektorů, takže... Ale jsem třeba ráda, že ten můj vlastně příklad inspiroval tu Milenu Králíčkovou, že jo, která se stala historicky první ženou rektorkou Karlovy univerzity, což nebylo vůbec jednoduché, protože Karlova univerzita je velmi konzervativní univerzita. Takže já jsem to brala jako takovou misi a právě proto, že jsem si k části té věci toho, jak člověk přichází vlastně tím o část věcí, tak jsem si toho plně vědoma a možná z toho pramení to moje, že jsem říká, že každý, kdo chce kandidovat, tak si tohleto musí velmi pečlivě rozmyslet. A ten, kdo jen tak lehko vážně řekne, že prostě bude kandidovat, tak vůbec neví, do čeho jde. Ano, a co vy byste poradila? Teda vy s tím opravdu máte letitou zkušenost zasahování toho veřejného zájmu do toho osobního života. Existuje nějaká obrana, možná moc silný slovo, ale něco, jak se s tím vyrovnávat, srovnávat? Já to mám tak nějak zvláštně, anebo to mám stejně jako ostatní, ale mluvím o tom jinak. Já vlastně tím žádným způsobem netrpím. Jo, jsou samozřejmě situace, kdy je to náročnější, nebo i třeba někdy nepříjemný, ale jinak jednak v tom veřejném světě zatěžuju od 14 let, kdy jsem natočila první film. A za druhý... součástí herce a já někdy mám podezření, že některý moji kolegové se za to schovávají nějak falešně, to prostě komentují. My prostě musíme být vidět. My si to přejeme, my jsme herci a děláme herce proto, aby se na nás lidi dívali. Jo? Vždycky říkám, kdo chce být utajený herec, tak ať si hraje doma u zdi a neříká tomu herec. Takže já vlastně jsem vždycky počítala s tím, že se lidi, že tu pozornost budu mít. Jako mně to přijde součást toho balíčku. Takže já tím opravdu nějak netrpím. Mám takovou oblíbenou komickou historku, kdy se mě ptal jeden novinář právě, Aňo, a jak to snášíte, když jdete po ulici a všichni se na vás dívají. A já jsem mu říkala, a jak vy snášíte to, že na vás se nikdo nedívá. Jo, já v tomhle netrpím žádnou falešnou skromností, já jsem s tím spokojená. Pak jsou oblasti, které tohle, a to je čistě takový to veřejný prostor. Samozřejmě bulvár, média, tenhle ten tlak, to je něco jiného, to je nepříjemný, ale to si myslím, že člověk prostě to už asi Danuše taky prostě ví, jak to je. Člověk se naučí, že na určitý věci prostě se nemá reagovat, nemusí reagovat. Věci, které na vás někdy útočí, vypovídají prostě o těch lidech, kteří na vás útočí a ne, nevypovídají o vás. Takže já vlastně, a já si pak vždycky říkám, já jsem zodpovědná jenom za sebe a za svůj život a nemám nějak povinnost to někomu vysvětlovat nebo jako sama sebe někomu vysvětlovat. Ale já jsem zase pravda jenom herečka, takže nemám žádnou jakoby žádný přesah jakoby do té veřejné sféry. Tak... Takže Danuše, s takovýmhle přístupem by se to dalo v pohodě zvládnout asi, ne? Tak já jsem si ten, nezapomeňte, že jsem byla ta předsedkyně Komise pro spravedlivé důchody, já jsem si tady ten přístup zažila a měla jsem to v podstatě z nuly na tisíc ve veřejném prostoru. A jsem velmi ráda, že s určitými věcmi jsme byli takový trošku jakoby pionýři, že jsme začali ve veřejném prostoru třeba v Otázkách Václava Moravce používat jako určité výrazy, které prostě budily strašné pohoršení. A dneska ty výrazy už lidé běžně používají a žádné pohoršení nebudí ty výrazy. Například? Například, já si pamatuju, jak jsem jako vysvětlovala, že ta péče buď o děti, anebo o nemohoucí osoby vlastně v tom důchodovém systému není dostatečně jakoby zohledněna, takže ti lidé, kteří celoživotně o někoho pečují, tak mají strašně nízké důchody. Já jsem to tenkrát vykládala na přístupu, nebo na příkladu třeba žen, které mají 3-4 děti, takže jsou reálně na mateřské třeba 12 nebo 15 let. A tak jsem vykládala o tom, že vykonávají velký část neplacené práce v domácnosti, což je terminus technicus, který se v sociologii normálně používá. No a vím, že tenkrát jsem jako seděl se mnou Miroslav Zámečník, což je jako velmi vážený starší jako ekonom, velmi jako konzervativní a teď jsem jenom viděla, jak on jako zdvihal to obočí jako neplacená práce v domácnosti.
No tak nepřála bych vám jako číst ty e-maily, co jsem pak dostávala a zprávy na sociálních sítích. Nebylo to nic hezkého, ale dneska, když ten termín někde řeknete, tak už se nad tím termínem nikdo jako nepozastavuje, což jsem strašně ráda, protože to byl ten účel prostě otevřít tady to téma, aby se to stalo běžným tématem a nikdo se nad tím tématem nepozastavoval a to se stalo. Takže já jsem si tím vlastně prošla, ještě jsem si prošla jednou věcí, že tady na těch vlastně postech byli velmi často politici. Já jsem tam byla za experta a já jsem vždycky přišla do té diskuze a ti novináři se mnou zacházeli jako s politikem. A já jsem vždycky seděla a říkám, ne, já jsem tady za experta, já vám nemůžu odpovídat na politické otázky. A trošku nějakou chvilku to trvalo, než někteří novináři prostě pochopili, že nebudu politicky nic komentovat, protože jsem tam za experta na důchody. A tak z toho tak člověk si jako vykoličkoval to hřiště a pak už to nějakým způsobem fungovalo. Ale ten prvotní šok pro ty ženy, které jako vstoupí do veřejného prostoru, tak je samozřejmě obrovský, protože nikoho nezajímá, co říkáte, ale všechny zajímá, jak vypadáte. Tak máme nějaké dotazy? Společnost je připravená na to zase jako do čela dostat nějaké jako vzdělanější a respektovanější osoby, když se podíváme na prezidenta, tak tam jsme v té situaci, jsme rádi, že se nevyjadřuje. Když se vyjadřuje bývalého premiéra, tak ten, když se jako vyjadřoval, tak podle mě jako každý lingvistik jako se upojeroval hlasy a prostě jako jeho jako i těma lidma, kdo mi ho byl obklopen, tak dost často to odborníci nebyli, jako jediní odborníci, kterým se pravidelně radě byli marketáci, tak jenom jak to vnímáte, jestli vlastně ta společnost je zase připravená na to třeba dopustit do čela vzdělané, tak už akademiky nebo obecně prostě respektované vzdělance. Tak já to zopakuju, hlavně pro diváky v online přenosu. Do jaký míry česká společnost je připravená na to, že se prezident může stát zase vzdělaný a slušný člověk? A ještě žena přitom. Já hlavně si myslím, že je špatný jako adresát té otázky, že jsme v tom gausu někde úplně jinde, než by ta otázka jako měla být položena v tom rozložení. Ale jednou jsem byla svědkem, je to o politické kultuře samozřejmě, jednou jsem byla svědkem diskuze dvou významných politiků z 90. let a z přelomu století, kteří si jako strašně stěžovali, jak je ta politika agresivní a že vlastně v tom politickém prostředí je strašná agrese. A já jsem je tak poslouchala, pak mě to nedalo samozřejmě, protože já velmi často se snažím vždycky pozorňovat na také věci. Říkám, pánové, a vám to jako nepřipadá jako divné, jako proč ta agrese tam je? Říkají, no, tak prostě je tam agrese. Říkám, no a vám to zastoupení jako nepřipadá v tom veřejném prostoru divné? A oni pořád vůbec nechápali, kam mířím. A já jim pak říkám, no, tak když jste tam prostě samí muži a máte tam, nemáte tam ženy, no tak se nedivte, že to jednání je tak agresivní, protože většinou, když jsou ženy součástí, tak jsou takovým tím tlumícím elementem, tím, který dokáže do té diskuze přinést to sklidnění, nemají tak velké ego, dokáží velmi často diskutovat velmi konstruktivně, mají empatii, dokáží vycítit, že třeba přijde nějaký konflikt, dokáží tomu konfliktu předcházet. Daleko častěji než muži. A je to strašně vidět. A já vám to řeknu na praktickém příkladu zase té předsedkyně Komise pro spravedlivé důchody. Tam bylo 42 členů. Všichni zástupci poslaneckých klubů, senátorských klubů, sociální partneři. Zastoupení mužů tam bylo 94%. A první jednání vypadalo tak, že většina těch mužů, kteří vystupovali, tak byli brunátní, vůbec je nezajímalo, co říká někdo druhý a vlastně měli jenom potřebu agresivně sdělit svůj názor. A já jsem po tom prvním jednání zjistila, že tudy cesta jakoby nepovede, protože když tam mám 40 lidí, kteří se neposlouchají, tak nebudeme schopni se jako dobrat výsledku. A je to o nastavení pravidel, protože já jsem na tom druhém jednání vystoupila, řekla jsem, podívejte se,
Vy máte politickou odpovědnost, vy máte svoje voliče, ale vy tomu vůbec nerozumíte. Máte tady experty, kteří tomu rozumí a zase můžou přinášet skvělé nápady, ale nemají ty voliče, kteří je volí. Takže páni poslanci, páni senátoři, buďte tak laskavi a paní senátorky a paní poslankyně, vyslechněte si nejdříve ty experty, udělejte si obrázek o tom, jak by to mohlo vypadat a pak diskutujme o vašich politických názorech. To přineslo strašné sklidnění v té diskuzi, opravdu. Výsledkem toho bylo, že se tam nediskutovalo jako v poslanecké sněmovně, což si všichni na začátku mysleli, že to tak bude probíhat. Ty diskuze byly nesmírně konstruktivní, ano, byla snaha tam vnášet jisté prvky politické diskuze z poslanecké sněmovny, ale tím, že na mé židli žena, seděla žena a neseděl muž, tak já... Po mně to vlastně stíkalo, já jsem nikdy tu rukavičku nezvedla, abych vrátila stejnou repliku, já jsem se držela čistě té konstruktivní linie. No a výsledkem bylo, že jsme došli k nějakému konsenzu po 30 letech a teď je výsledkem to, že byť ten návrh vznikl za v podstatě levicové vlády, protože vláda Andreje Babiše byla, to, co dělala, bylo levicové. No a teď si pravicový ministr vlastně vzal ten návrh, který dopracuje a bude ho předkládat do poslanecké sněmovny. Takže myslím si, že to je skutečně o politické kultuře, je to o tom ukazovat, že lze jednat jiným způsobem a je to o tom, že ti klíčoví lídři, ti, co jsou v těch vedoucích funkcích, musí být schopni nechat své ego za dveřmi. To je podstatná věc pro tady tohleto. A ne všichni to umí. A myslíte si, že opravdu je to i očekávání v té společnosti, jak zněl jako dotaz? To je, řekněme, vaše představa. Představa asi i většiny z nás tady, ale jestli je to většinou jako představa, že opravdu by tam měl sedět někdo jiný typově, než je současný třeba prezident. No já jsem akademik vědec, jo, takže já si můžu myslet cokoliv, ale na to je potřeba mít ten sociologický výzkum. Část z něho tady byla prezentovaná, že 4/5 lidí, 90%, ne? Teda já jsem vás nechtěla uvést do rozpaku, tak budu říkat 4/5, budu říkat ty 4/5. Budu říkat ty 4/5. A si myslí, že by jako v té funkci mohla být žena a všechno je o tom, jakým způsobem jsou samozřejmě formulovány otázky. Nedovedu si představit, jak by zněla odpověď na to, kdyby ta otázka byla formulovaná, jestli má být prezident vzdělaný. Nevím, jak by ten výzkum vyšel. Možná mě napadá kultivovaný po tom, co... Jo, že možná to by bylo přesnější, že to vzdělání se nějakým způsobem předpokládá. Ale to je o té mravnosti, to je o tom být mravným člověkem, protože mravný člověk je kultivovaný. Ano, i vy se pohybujete v dominantním mužském světě, jak vy se s tím vyrovnáváte, protože vy jste opravdu nejen člověk, ale upřímný, ale opravdu máte i ráži, jsme se nakonec... My se bavili, tam jsme oba dva ve znamení skopce, což i, jako činí určité problémy, takže by mě zajímalo, jak se s tím mužským světem vyrovnáváte. No, pro mě vždycky tohle jako je rovnou ta otázka, jak já se nevyrovnávám s mužským a ženským světem, já mám svět jako jedno, já to nějak nerozděluju a... Asi jsem to nikdy nedělala. Pro mě prostě překážka je překážka, ať má jakýkoliv pohlaví a přítel je přítel, ať je jakýkoliv pohlaví. Takže vlastně jo, já si umím představit stejně tak nesnesitelnou egoistickou ženu jako muže. To se, jako to, když pak člověk narazí, tak to je ještě snad horší jako než muž. Jo. Takže já nerada to vlastně úplně jakoby rozděluju. Nikdy jsem neměla pocit, že se musím nějak prosazovat někde, jako na úkor toho, že tam většina mužů. No to je asi prostě jako jiný prostředí, když jste prostě herečka, tak jste herečka a počítá se rovnou s tím, že jste žena. Takže asi těžko bych se prosazovala ve světě herců, jako chlapů, takže nevím. Nikdy jsem nezažila žádnou jako kdyby
diskriminaci, žádný jakoby takový ty finanční podhodnocení. Naopak vím, že jsem mnohdy líp placená než kolegové, ale to je na základě schopností a kariéry, než jako jo, já prostě jenom rozdělovat cokoliv na základě pohlaví je pro mě trošku jakoby nesrozumitelný, nebo nemůžu s tím nějak souhlasit. Takže asi jsem s tím nikdy problém neměla, spíš možná měli lidi problém se mnou. Máme další dotaz? Já teda jenom, jestli můžu doplnit, jo, tak já to mám úplně stejně. Já tu otázku dostávám taky, já vždycky říkám, že mi to tak jakoby nikdy nepřipadalo a nikdy jsem si to vlastně nepřipouštěla, ale zase dokážu třeba pochopit, že určité způsoby jednání a toho, jak ta mužská společnost jedná, mohou být třeba pro některé slabší povahy kolegyně odrazující. Ano, je to tak, že je to věc povahy, ano. Asi my jsme se nějak jako prostě s tím poprali, ale jsou lidi, kteří, a já nevím, i třeba moje sestry jsou úplně jiný povahy, jako, a každý opravdu to snáší jinak, ale já za sebe odpovídám tak, jak odpovídám. Máme tady další dotaz? Tak já to zase zopakuju pro naše internetové diváky. Co byste řekla na otázku, proč zrovna vy byste měla být prezidentkou? No to je... Chtěla. To je teda čistě hypotetická otázka, protože já jsem neřekla, že v tuto chvíli, že bych chtěla být prezidentkou, takže čistě hypotetická otázka. A člověk, který chce být prezident, tak musí mít vizi. Musí mít vizi, kde by se měla nacházet naše společnost po skončení jeho funkčního období, což je 5 let. Já osobně, co mě osobně trápí a proč o tom uvažuji, je to, že máme velmi rozdělenou společnost, máme skupiny lidí, které stojí na okraji společnosti a ztratili důstojnost. A myslím si, že jeden z hlavních úkolů toho zvoleného prezidenta bude vrátit tyto lidi, co stojí na okraji společnosti, zpátky do společnosti, vrátit jim důstojnost. Dalším z hlavních úkolů zcela jistě by mělo být v podstatě vyžadovat od politiků, aby plnili volební sliby, které dali svým voličům, protože v tuto chvíli se to neděje a nikdo od vlády nevyžaduje, aby plnila ty sliby, které dala svým voličům. No a ten hlavní úkol je vlastně stabilizace, protože my už 3. rok žijeme v krizi, nejdřív to byl covid, teď je to válka a co my všichni potřebujeme, tak je to nějaká kotva. Pocit bezpečí a stability a toho, že tady všichni spolu působí to komicky, že... To je moje nové logo kotva. Ano, pardon. Že tu všichni spolu dokážeme v jedné zemi žít a že si umíme vzájemně naslouchat a chápat potřeby druhých. A pokud byste se mě ptali, co je klíčem tady k zlepšení života v této zemi, tak je to vzdělání. A je to kvalitní vzdělání. To je klíč ke zlepšení naší situace, protože jsou regiony, kde není dostupné kvalitní vzdělání a máme neprostupnost vzdělávacího systému, kdy váš sociální původ velmi výrazně determinuje, jaký způsob nebo jaký stupeň vzdělání dosáhnete. Neumíme pomoct velmi chytrým dětem, které jsou ze sociálně slabých rodin. Když náhodou máme nějaký obrovský talent, tak ten náš systém vzdělávací si s ním neumí poradit, protože jedeme prostě na průměrnost. A máte vlastně štěstí, když jste podprůměrní, protože s podprůměrnými si náš systém umí poradit, ale nedej bože, máte dítě, které je prudce inteligentní, tak s tím si ten systém poradit neumí. A už vůbec vlastně nepodporujeme ty, kteří jsou skutečně jedineční, protože stane se čas od času, že máme tak vynikající studenty, že udělají přijímačky někde na Berkeley, na Harvard nebo na Oxford a pak vlastně musí obíhat a prosit a na Hit-Hitu a na Doniu vybírat peníze na školné, protože neexistuje žádný státní systém, který by tady tyto studenty podpořil. To je klíč. Vzdělávání je klíč k tomu, aby se nám tady v této zemi žilo líp. Já teda můžu, já úplně tady tohle podepisuju. Já, kdybych opravdu měla moc, nebo kdybych si měla přát jednu věc, která by se tady zásadně měla změnit, tak by to bylo školství. Systém školství, který já
mám základní školu, to bych chtěla jenom říct, jako, a nečerpám ze svých zkušeností, ale i ze svých jakoby, dětí. Já si myslím, že máme strašně zastaralý systém školství. To, jak se děti jakoby, vyučujou, co se vyučujou, v jakém pořadí, jak strašně nesouvisle ty věci na sebe navazujou. Já mám na to strašnou pivku a hlavně si myslím, že naše školství kazí charakter dětem na celý život. Nám všem, všichni, co jsme prošli českým školstvím, jsme jim poznamenaný, podle mě. Pokud samozřejmě, já mám taky, jsem potkala pedagogy v životě, který na mě měli dobrý vliv, ale byly to právě výjimky v tom školství. A jsou prostě nás to ovlivňuje, nutí nás to přesně stoupnout si do té řady a držet se toho průměru. Jestliže vy čouhnete dopředu a jste lepší, ne, zpátky, a jestliže jste pozadu, no tak se přidej zase sem, protože Pepíček je lepší. Je to taková ta soutěživost, je to taková ta stádnost. Hrozně se mi to nelíbí a myslím si, že to je zásadní věc, jako, kterou si možná ani lidi tak neuvědomují. Já to beru spíš jako třeba psychologicky, co se týče memorování vědomostí, tak jsme strašně dobrý, jako umíme spoustu dat, spoustu událostí, jako z paměti 1212, Zlatá bula sicilská, vůbec nevím, co to je a proč to umím. Jako. Ale přesně k čemu to je, naučila mě škola nějakému kritickému myšlení, nenaučila. Já jsem strašně narazila, že pocházím z rodiny, která byla prostě bohemská. Můj otec, mimochodem všichni jsou vysokoškoláci, maminka je akademická malířka, můj otec japanolog, všichni v našem okolí byli lékaři, právníci, chirurgové, všecko možný. Všichni se k nám chovali v dětství jako k lidem. Jo, a já, pro mě největší šok bylo ve škole, že se najednou ke mně chovali, jako kdybych byla nějaká taková jako podřadná věc, co si má prostě sednout, dát si ruce za záda a mlčet. A to je prostě něco, co mě vlastně odradilo od jakýhokoliv dalšího vzdělávání. Proto já jsem prostě odmítla ze svojí beraní povahou dál studovat, protože jsem prostě v tom neviděla smysl. Já jsem říkala, já si na to na všechno přijdu radši sama, než abych se tady nechala trápit. Tak to jsem se trošku rozpovídala, nicméně s tím souhlasím. Školství a vzdělávání je zásadní problém u nás. Tak, další dotaz máme, prosím. Jsem to potrhnul a sečet, tak jsem zjistil, že vlastně včetně teda korporátních daní, protože alikvotně ve firmě, kde jsem pracoval, tak na mě připadala nějaká korporátní daň. Když jsem spočítal všechny přímé, nepřímé daně, všechny odvody a odvody, které zaměstnavatel za mě udělal, tak jsem přišel k tomu, že jsem dostal 35% z toho, kolik jsem vytvořil. A já si myslím teda, že samozřejmě podporovat jednoznačně vzdělání, školství, ale že stát prostě s těma prostředkama neumí hospodařit. To přerozdělování těch prostředků, já si myslím, že stát by měl být co nejštíhlejší a aby sám člověk měl možnost ty svoje prostředky poslat tam, kam chce, tak protože on je vytvořil a samozřejmě on má zájem, aby přinesl nějaký efekt. Takže jestli to můžu zase nějak zestručnit, tak je to otázka na daňový systém, na to, jestli stát nevybírá až příliš moc a nepřerozděluje až příliš moc peněz a nám nezůstává v kapce málo těch peněz, o kterých bychom si mohli sami rozhodovat. Takže to je především na vás, paní Nerudová. Tak jak to vidíte vy? Jak by to mělo být s daněma? Tak těch 75% to vám asi vyšlo špatně. No ne, já teď myslím jako daňová kvota 75%, tak 60, nebo i sociální, i zdraví. Jo, no tak, jo, tak nevím, jestli jste tam třeba neměl něco napočítaný dvakrát, protože složená daňová, jo, protože složená daňová kvota je kolem 37%, jo. Takže... Ale tak to neřešme na těch konkrétních číslech spíš, jestli je to správně. Každopádně, jako já se s tím plně stotožňuju,
Stát nám za poslední roky výrazně nabobtnal, stal se z něho dinosaurus, to se ukázalo v covidu, ta neschopnost akčně reagovat, pomoct lidem. A jak se ukázala ta Potěmkinova vesnice toho, že ona se sbírá neuvěřitelné množství dat, podnikatele musí reportovat kde co, kontrolní hlášení, daň z přidané hodnoty, podávají daňové přiznání, že jo, výkazy. A pak, když chtěli podporu od státu v době covidu, tak jim ten stát řekl, napiš nám, jaký máš obrat, přitom ho každý rok reportovali na finanční úřad, napiš nám, kolik jsi měl obrat na DPH, když každý měsíc dostávají kontrolní hlášení, že jo? Tak to byl prostě fakt zmar nad zmar, totální, kde se prostě ukázalo, že se jako vytváří nadměrné břemeno, sbírají se data a s těmi daty vůbec nikdo prostě nepracuje. Takže v tom covidu to bouchlo a ukázalo se, jak ten stát prostě není vůbec efektivní. Takže ano, já souhlasím, stát musí být prostě štíhlý, flexibilní, ale chtěla bych říct, a říkám to teď studentům jakoby velmi často, protože já učím předmět mezinárodní zdanění. A vždycky se ptám studentů na začátku, co je pro ně, protože to je poměrně těžký předmět, co je jako motivace, proč jdou do toho předmětu, proč si ho zapsali. Oni říkají, někteří studenti to říkají, no, si chceme jako dozvědět, jako jak neplatit ty daně, jo, jak to prostě někam, jak to bylo odklonit, to bylo to slovo, jak to někam odklonit, já jsem říkala, to jste tady teda špatně. A nicméně pak jsem pochopila, že je asi dobré udělat vlastně přednášku, kterou ty studenti se nedozví ani na základní škole, ani na střední škole, protože u nás vlastně neexistuje žádná jakoby edukace, něco jako daňová gramotnost, což třeba existuje ve Švédsku, kde je velká daňová morálka, že lidé platí daně, protože jsou vlastně od školky jim je vysvětlováno, proč ty daně platí a jak ten stát je utrácí a že to světlo, které svítí venku, je prostě placený z těch daní a tak dále. A tak jsem začala vlastně mít přednášku o tom, proč je dobré platit daně a bojuju tam s takovýma jakoby stereotypama, kdy spousta lidí ve společnosti si říká, kdybychom neměli žádné daně, tak bychom byli úplně svobodní. Existovala by úplně prostě svoboda, vůbec nikdo by nás neomezoval. Já říkám, no, to je teda fajn. A teď si jako představte, že vám tu vaši svobodu nedaňovou, když neplatíte daně, začne někdo jako omezovat. A kam poběžíte? Komu si budete stěžovat? Kde budete to své právo na svobodu vymáhat? A snažím se jako ukazovat, že za tu platbu těch daní je spousta věcí, které si člověk vlastně ani neuvědomuje. Fungující soudní systém, ano, teď můžeme vést diskuzi, jestli funguje nebo nefunguje, vždycky by mohl fungovat líp. Armáda, veřejné osvětlení a spousta dalších věcí. Takže ten stát velmi špatně komunikuje, špatně ukazuje, na co jsou ty vybrané daně vynakládány. Velmi často jsou vynakládány neefektivním způsobem, vys nákup předražených roušek z Číny a mohla bych prostě vším možným pokračovat. I to, co jsme říkali poslední dva roky, kdy jsme upozorňovali na to, že stát rozhazuje, doslova do písmene, rozhazuje peníze ze státního rozpočtu na úkor našich dětí, které je budou muset platit. A my jsme tenkrát říkali, že 50% v covidu těch výdajů nesouviselo s covidem, bylo jenom tak prezentovaných. No, Národní kontrolní úřad udělal kontrolu a řekl, že 90% těch výdajů nesouviselo s covidem, těch mimořádných. Takže to jsou samozřejmě všechno věci, které jako vzbuzují nedůvěru v lidech, naprosto oprávněnou, no a teď je na státu, aby lidem jako ukázal, že je schopen hospodařit, aniž by ty daně zvyšoval, ale je schopen být flexibilní a nabídne lidskou tvář a bude digitalizovat, ale ne, že bude digitalizovat tak, že vy něco naklapete do počítače a paní na finančním úřadě si to vytiskne a dá si to do šanonu, ale že bude jako digitalizovat ty procesy, takže ta paní na tom finančním úřadě si otevře to digitální přiznání a pošle ho někam dál nebo ho někam dál uloží do úložiště, nahraje ho do jiného softwaru, prostě, že to workflow toho státu bude elektronický, že když si budete žádat o příspěvek na bydlení, tak ten stát po vás nebude chtít kopii občanky, protože prostě existuje registr obyvatel. Nebude po vás chtít potvrzení o tom, kolik máte mzdu, protože okresní správa sociálního zabezpečení přesně ví, jakou máte mzdu, protože zaměstnavatel posílá hlášení a tak dále. Tohle je teď to, co stát musí zefektivnit a musí snížit prostě administrativu a to, co padá na lidi a co po nich chce jako vyplňovat. Tak já bych se vrátil k tomu, já se to nakousl už na začátku a ono se mi to fakt jako bezprostředně týká už měsíc. Já jsem se překulil do té kategorie 55+.
A já bych se chtěl zeptat vás jako odbornice a Ani jako ta, která mi třeba poradila, jak to sama řeší. Jaký? Ještě nejsem, teda. Čtyři pětiny. Jestli už to neřeším pozdě, jako. Takže by mě zajímalo, do jaký míry se mám spolehat na stát, že mě v tom seniorském věku podpoří. A nebo co jsem měl dělat, ale nedělal jsem. No, to je spíš ta správná otázka. Tak, já začnu úplně od začátku, já jsem to dneska vykládala studentům na gymnáziu. To je prostě generace, která se to týká, jako my už nic jako v našem věku fakt neovlivníme, takže proto ne, jako že byste byl ztracený případ, ale že my už to jako neovlivníme, že to ovlivní ta mladá generace. A vlastně moje generace jako za to ve své podstatě nemůže, protože ten důchodový systém je nesmírně složitý a komplikovaný. Výpočet důchodu je nesmírně složitý a komplikovaný. Myslím si, že stát se nechová fair k nám, co platíme odvody na sociální zabezpečení, protože platíme celý život. Měli bychom platit 35 let, což je mimochodem nejdelší doba v celé Evropské unii. A je to velmi často kritizováno, že bychom ji měli zkrátit a my jsme ji v komisi pro ty důchody zkrátili na 25 let, takže v tom návrhu je, že to povinná doba pojištění by měla být 25, nikoli 35 let. A vy vlastně 35 let jako platíte jak mourovatí, no a nevíte, kolik budete mít důchod, jestli 10, 15, 20, no a pak zjistíte, že 11, jo, na konci. Což je strašně špatně. Jednak, vy byste měli dostávat ekvivalent jako tu úctu od toho státu, že to platíte, tak byste měli mít tu informaci, kolik činí váš důchodový nárok. V Rakousku je běžné, že každý rok v obálce dostanete váš důchodový nárok v daném okamžiku. Protože kdybyste ho věděli třeba v 25, tak byste zjistili, že za ten státní důchod jako si neudržíte tu životní úroveň. A celý život byste se, pokud byste mohli, chovali jinak, abyste se k tomu státnímu důchodu ještě nějakým způsobem zabezpečili. Takže to bylo jedna jako z hlavních věcí, na které jsme strašně kritizovali. Už teda okresní správa sociálního zabezpečení představila nějakou důchodovou kalkulačku, která aspoň jako řádově dá informaci o tom, jak ten důchod bude vypadat, ale z mého pohledu je to strašně důležité, aby každý věděl, jak ten jeho důchod bude vypadat a jak se podle toho zařídit. No a potom samozřejmě platí pravidlo, to jsou takovej ten zázrak těch německých a rakouských důchodců, jak jsme si vždycky říkali, jak oni se jezdí těma autobusama, jak na to stáří si užívají. No tak to je ten zázrak, že oni všichni od těch 18 let měli tu informaci, kolik bude činit ten jejich důchodový nárok, takže oni se zajišťovali jiným způsobem a pokud mohli, tak spořili. Průšvih je, že samozřejmě je vysoké procento domácností, zejména samoživitelky nebo samoživitelé, mladé rodiny s malými dětmi, které nemají dostupné bydlení a ještě by se měli zajišťovat na důchod, prostě jim z té výplaty peníze na zajištění do toho důchodu nestačí. No, takže naše generace se hold bude muset smířit s tím, co dostane, ale ta mladá generace má poměrně dlouhou dobu na to nějakým způsobem ještě ovlivnit a být a hrát v tom vlastně aktivní roli. Ano, a vy? Jak? Já, tak to, no, je, to není osobní otázka. Ne, já vám na tohle mám vlastně dost odpovědí, protože já jsem OSVČ celoživotně, jo, takže žádný důchod. Já vám můžu říct rovnou, já žádný důchod nedostanu. To, co odvádím na zdravotním a sociálním pojištění, vysoce převyšuje moje úspory, které si já jakoby spořím, mám penzijní připojištění, zodpovědně vlastně... Takže za 2% při 14% inflaci. Ani mi to neříkejte, ano, ani mi to neříkejte, je to vlastně směšný, ale já opravdu... Já mám někdy i úplně chuť vám říct, jako kolik platím zdravotní sociální, nebudu to říkat, ale je to skandální svým způsobem, jo? To je takový nepoměr, nedostanu nic a budu spoléhat na to, že ty děti, co jsem si porodila, že se o mě třeba postarají nějak. Je to fakt zvláštní, jako nedokážu se s tím nějak jakoby ani srovnat, jo? Když opravdu platím daně, zdravotní sociální pojištění a nic, vím dopředu, nula. Prostě zero, píp, nic prostě. Takže to nevím, jak se takhle s náma počítá jako v novém důchodovém úplná, systému. Úplná nula to nebude, já myslím, že to bude nějakých 8 nebo 9 tisíc. No ne? Tak dobrý, tak na žvejkačky. Tak nebo na zubní hygienu, až budu mít třeba nějaký klapačky. Tak já nevím, prostě tohle je opravdu pro mě zvláštní a... Nevím, jako, takže já vám teda rozhodně asi nic neporadím, ale
Takže 30 let po revoluci je situace taková, jaká je, a blízká se paní Nerudová na lepší časy. Jak to vypadá s důchodovou reformou aktuálně? No tak my v naší společnosti máme dar, že necháváme všechno vyhnít až do konce, takže jsme si to od toho roku 89 nechali 33 let vyhnít. Jako. A měli jsme v těch 30 letech jeden takový jako velmi neúspěšný pokus, který velmi výrazně determinoval to, ty mantinely, té důchodové komise, co si může a nemůže dovolit, protože důvěra občanů v tomto státě v to, že bude důchodová reforma, se jako limitně blíží nule díky tomu neúspěšnému pokusu s druhým pilířem. Vznikly návrhy, které teda měly širokou shodu, které se budou realizovat, staly se programovým prohlášením nové vlády. Takže určitě Aňa nebude mít nulu, bude mít ten, pokud minimálně bude mít ten minimální důchod, který, takhle, ale který vypadá bude to, zaveden. Že moje hypotéka se mnou půjde i do důchodu, takže budu na nule. No, takže ten návrh spočívá v tom, že by byl zaveden takzvaný minimální důchod, který teda dneska, jak s tím hýbe inflace a hranice příjmové chudoby, je myslím 14 800, no tak všechno pod 14 800 se bude lidem jako minimální důchod velmi těžce vysvětlovat, protože to bude znamenat pobírání sociálních dávek a další administrativa. Samozřejmě, že to bude mít dopad do státního rozpočtu, ale my teď se nacházíme jako v takové jakoby vlastně k té situaci válečné, která je strašně smutná, ale pokud ta vláda bude mít nějakou jako bazální snahu skutečně nabízet adekvátní pracovní pozice, protože ti uprchlíci, kteří přichází, tak to je kvalifikovaná pracovní síla. To jsou fakt lékařky, to jsou zubařky, to jsou sestřičky, to jsou profesorky. A s nimi přichází vlastně jeden celý ročník dětí, 120 tisíc dětí. To je číslo, které se jako v České republice narodí za rok. Tak pokud ta vláda vytvoří dostatečné podmínky, že je budeme prostě schopni integrovat, a existují studie, že při takto jakoby brutálních válečných konfliktech, tak ti lidé, co prchají před tou válkou v tak těch hostitelských zemích, zůstávají minimálně 7 let a zůstávají v té zemi minimálně 70%. Tak je to obrovská příležitost vlastně vyřešit problém našeho stárnutí populace a našeho důchodového systému. A já jako pevně věřím, že skutečně se výrazně zapracuje na té integraci, protože na té Ukrajině je spálená země. Ty lidé se chtějí vrátit, ty moje dvě profesorky by se chtěly vrátit, ale nemají kam, protože to město bylo srovnané se zemí. Jen pro vaši informaci, ta poválečná obnova, snad ta válka skončí brzy, bude nesmírně nákladná a bude trvat dlouho. V tuto chvíli válečné škody se šplhají až k čtyřnásobku HDP Ukrajiny. Jo? 4 státní rozpočty Ukrajiny musí být utraceny. A to by ta válka musela skončit teď na tu obnovu, aby se ta země dostala do stavu před válkou, protože největší škody jsou samozřejmě na té infrastruktuře. Takže bude to dlouhá cesta, bude to náročná cesta, ti lidé u nás určitě budou bydlet delší dobu, tak já věřím, že tady tu vlastně nešťastnou, ale příležitost, kterou máme, takže si všichni uvědomují a že ji plně využijí. Tak, děkuji. A Láďo, já tě poprosím, jestli si můžeme pustit třetí video. Tak, to je video 12 let staré, takže mě by zajímalo, Aňo, po těch 12 letech říkala byste to samé, máme za sebou volby, došlo k nějaké změně, máte 3 děti, takže jak jste spokojená s tou situací teď ve společnosti, to, jak se chovají politici, jaký je váš názor na to? No, tak...
Já vlastně si úplně přesně nepamatuju ani při jaký příležitosti se tady ta kampaň, taky to bylo, nesouviselo to s kampaní? Něco vyměňte politiky, myslím, že to bylo před volbama, 2010 to bylo, což byly parlamentní volby 2010. No takhle, pořád jsem normální zodpovědný občan, pořád dělám, co se po mně chce, teda ty děti mám 3 a prošli jsme si těžkýma věcma, ale aktuálně bych vlastně s takovým optimismem řekla, že jsem strašně spokojená se současnou vládou, že právě jak jsme se o tom tady bavili předtím, ta představa, že by pořád ta minulá vláda byla jakoby u moci během tady té probíhající války na Ukrajině, tak to mě naprosto děsí. Myslím si, že v té pomoci v rámci Evropy jsme jedni z nejlepších. Ta vstřícnost, ta schopnost se jako kdyby postarat třeba o ty uprchlíky, ta pomoc, která jde od nás směrem na Ukrajinu, finanční zbraně, které tam posíláme, kolik uprchlíků jsme přijali a jakým způsobem je přijímáme, je vlastně jako obrovská a já jsem za to strašně vděčná. Mám to, co jsem si strašně přála. Já jsem si přála nějak jakoby souznít s tou zemí, být na ní pyšná, tak vlastně aktuálně jsem. Mám ze spousty věcí radost a myslím si, že je to důležitý umět říct, jo, protože vlastně jako kritizovat, stěžovat si a hledat ty chyby, to je standard, to je prostě běžný, to prostě, jo, to vidíme, ale umět i pochválit si myslím, že nám jde hůř, tak já bych chtěla vlastně pochválit a vážím si toho a doufám, že vlastně jsou všichni kompetentní, doufám, že to všechno jako prostě bude směřovat dál jakoby správným směrem. Takže by se dalo říct, že po 12 letech, ale po zvláštních 12 letech, jako já jsem spokojená a mám naději, že to bude lepší. Budu doufat, že i ty prezidentské volby přinesou změnu, kterou budeme oceňovat, která bude pozitivní. A tak by se dalo říct, že ještě ty důchody, kdyby se nějak pořešily a za 12 let už vlastně budu možná jako moc poreferovat o té důchodové reformě, jak se mi to teda líbí, jak to dopadlo a kolik ten důchod nakonec mám. No. A co vy, paní Nerudová, jak se díváte na tu výměnu, která teda byla odstartovaná parlamentními volbami a to, jak se ten současný vládní establishment chová? No, já musím říct, že jsem si nemyslela, že vlastně budu mít pocit, že ještě jednou budu zažívat listopad 89, protože v tom říjnu, kdy byly parlamentní volby, tak my jsme měli takové setkání pražské kavárny, nebo nevím, jak to nazvat, které svolal Michal Žantovský v Lucerně vlastně na střeše. A já když jsem jela, já jsem odvolila v tu sobotu v Brně a jsem to stihla, teď jsem jela po té D1 a teď se uzavřely ty volební místnosti. No asi už hodinu po uzavření těch volebních místností a najednou ti komentátoři začali říkat, že jako jasný, že komunisti se nedostanou do poslanecké sněmovny, že už je to bez šance. Já už jsem vlastně do té Prahy přijížděla jako s takovou fakt jako úplně nefalšovanou euforií, že teda konečně po 30 letech se do té poslanecké sněmovny nedostanou. Takže pro mě vlastně už to bylo jakoby to vítězství předtím, no a potom vlastně, když jsme tam stáli a promítali se na tom plátně ty volební výsledky a najednou se to vlastně přehouplo, tak jsme tam vlastně ve své podstatě stáli jako všichni dojatí, úplně jako se slzou v oku. Byl tam Igor Chaun, který tam obíhal s mikrofonem všechny a ptal se jejich na emoce. A já musím říct, že to byl pro mě vlastně dokončení listopadu 89, něco, na co naše společnost jako nenašla sílu 30 let a teď ji našla. Byť jsem tak trošku opatrně jako naznačovala, že to bude prostě strašně těžký, že ta vláda si bude muset uvědomit, že ta situace je nevyvážená, protože prostě nám chybí vlastně ta čistě levicová strana v poslanecké sněmovně, že tam teď jsou ty pravicové strany, když to ano, že jo, to je takový jako lavírování odleva doprava, ale taková ta klasická levice tam chybí. A pro mě vlastně přišel potom ještě další velmi silný moment a to byla cesta premiéra za prezidentem Zelenským. A to musím říct, že to, když jsem viděla to podávání si rukou a to i jakoby tu nonverbální komunikaci našeho premiéra, prostě hrdý premiér, který udává tón, jasně ví, co chce,
má strategii, velí i trošku v té Evropské unii, protože oni ty západní státy nejdřív trošku váhali, ty východní byly daleko akčnější v těch opatřeních, protože cítili ohrožení. Tak já jsem prostě cítila hrdost, jak když Václav Havel mluvil v americkém kongresu. Já jsem měla úplně vlastně deja vu a říkala jsem si, ano, to je ten moment, kdy jsme zpátky ve světové politice. My jsme prostě zpátky tam. Zároveň já musím říct, že se neskutečně bojím toho, co bude na podzim, protože ty dopady budou skutečně velké na domácnosti. A už teď upozorňuji, říkám to v každém vystoupení v televizi, že byť je to pravicová vláda, tak prostě bude muset dělat strašně silný sociální program, aby se prostě nestalo, že je neuvěřitelně úspěšná na mezinárodním poli, všichni jsme na ní hrdí, ale že prostě prohraje doma, protože lidé budou mít pocit, že nepomáhá domácím lidem. A já pevně věřím, že ta vláda si je toho vědoma a že tady toto nenastane, protože by mě to strašně mrzelo, protože i já jsem po velmi dlouhé době vlastně spokojená se změnou politické kultury, která přišla do Strakovy akademie. Tak vaše dotazy. Já bych se ještě teda dovolila zeptat tady Ani. Vy jste známá, že se vyjadřujete k politice docela už dlouho, jo? A mě by zajímalo, kdy to přišlo, jestli vlastně to bylo od samého počátku, nebo jestli byl zlom, že vás někdo třeba oslovil, nebo jak se to stalo vůbec, že jste třeba byla i na Letný a tak. Takže vůbec by mě zajímalo, jak jste k tomu jako přišla, jestli prostě to byl postupný proces, anebo jestli to byl nějaký zlomový moment. No, já si myslím, že já jakoby svůj první politickou aktivitu datuju na základní školu, jo. Takže budu jak živa. Kdy my jsme měli doma vlastně knížky samizdatový Václava Havla a já jsem je provokativně zařazovala do čtenářských deníků, čili se to v té době dalo nazvat jako politická provokace, protisystémová. Ale tam jsem právě narazila na fantastickou paní učitelku Ryskovou, která se nenechala nějak vyprovokovat a byla to chytrá žena a vlastně spíš rozvíjela moji jako literární vzdělanost a vždycky mi řekla, tak když to tady máme, tak si o tom popovídáme a to bylo hrozně od ní chytrý. Takže já si myslím, že asi ta politika jako taková nějak prostě asi v rodině nás to obklopovalo, bylo to téma a už prostě v těch 13, 14 letech jsme chodili prostě na demonstrace s mojí sestrou a asi to zkrátka bylo vždycky součástí. Takže vám to přišlo výchovy. Úplně přirozený v podstatě, nebyl přirozený, žádný zlomový moment. Spíš mě fascinovalo to, až jak později jsem si uvědomila, jak vlastně všechno je vlastně ovlivněný politikou, všechno, co děláme, jak žijeme, jak prostě všechno je vlastně politika okolo nás. Všechno rozhodují lidi, kteří jsou politici. Tak to zkrátka je. A vlastně mi přijde zvláštní, že někdo dokáže jako kdyby vygenerovat ten názor, že ho politika nezajímá, protože to je vlastně, a to si myslím, že je taky zase zpátky chyba školství, že vlastně neupozorňuje na to ty jako děti, že vlastně všechno můžou ovlivnit ve svém životě a to tím, že budou politicky jakoby vzdělaný. Já si pamatuju, když mě bylo asi 16-17 let, tak jsem odjela do Itálie jako dělat modelku a vlastně vždycky přes týden jsem byla jakoby tam v tom bytě těch modelek a pak jsem tam jela k našim známým, to byla taková rodina italská a oni se mě ptali, jako, nebo oni tam řešili nějak daně aktuálně a teď se o tom bavili a říkali, jak je to daně s daněma u vás a já jsem říkala, u nás to neexistuje, to nemáme, to není a oni, jak je to možný, jako, já jsem říkala, nevím, asi komunisti to nějak zařídili, prostě to jako trošku přeháním, jo, ale já jsem vlastně o tom vůbec jako neměla žádný ponětí. Jako jo. Já jsem věděla, že třeba moji rodiče něco někde musí platit, ale nikdy jsem se to nedozvěděla jakoby ze školy, nebo jo, to mě přesně ta gramotnost finanční, politická, to vůbec jako vlastně neexistuje u nás do teďka. Jo. To se moc nezměnilo, ty osnovy školní od té doby, co já jsem vystudovala tu základní školu. Tak tam mi pak docházelo postupně, jak všechno tohleto je vlastně důležitý a jak málo informací o tom dostáváme, tak, aby se nám dostali prostě do života včas a brali jsme jako součást prostě života tak, jak to ve skutečnosti je. Určitým fenoménem je i vztah umělců a politiků. Vy tady nyní jste v roli, kdy paní Nerudová ještě není politik,
může se to změnit, tak by mě zajímalo, Aňo, jak vy si potom nastavujete. Nebo ještě není umělec. Jak vy si potom nastavujete ten vztah k politikům? Je to věc, které si kdykdo všímá? Jak se třeba Miloš Zeman stájí k umělcům, vybraným umělcům, oni k němu, podobně to bylo s Václavem Klausem, jak to má nastavený Aňa Geislerová? Já si myslím, že to je čistě, jako, to je zkrátka, to záleží na vašem vkusu a postoji a vašem rozhodnutí, že jakoby já jako člověk z nějaký veřejný sféry, ale umělecký, tak jsem si vědoma asi svýho nějakého vlivu nebo toho, že lidi se identifikují se známýma tvářema a vím, že pomáhají, naše popularita pomáhá mnoha dobrým věcem, stejně tak může škodit a je to prostě míra té vlastní osobní zodpovědnosti anebo vkusu. No. Já zkrátka nedělám věci tak, že bych s nima kalkulovala. Já když mám pocit, že můžu něčemu pomoct, můžu něčemu přispět a souzním s tou věcí jako takovou, tak to zkrátka dělám a moc neřeším, jako jestli to je pro mě výhodný nebo nevýhodný. V tomhle já jsem normální jako člověk a rozhoduju se čistě jakoby podle svého vlastního svědomí. Takže vím, že jsou politici, ke kterým bych se nepřiblížila na 100 metrů a pak jsou lidi, kterým ráda vlastně pomůžu nebo zkrátka jenom podpořím tou přítomností, protože já vím, že to má vliv, já vím, že to má dopad. Jako, takže, ale rozhoduju se sama. Já vytvořím hypotetickou situaci. Vezměme si, že máme 28. říjen, vy jste na seznamu vyznamenaných. Ježiš, tak to mám perfektní historku k tomu. Jo, na seznamu vyznamenaných a máte se dostavit na hrad, kde vám Miloš Zeman bude předávat řád za třeba celoživotní tvorbu v umělecké oblasti. Jak byste na to reagovala? Tak já jsem prosím pěkně jednou dostala pozvánku, ne jako, že by mě chtěli vyznamenat, jo, ale dostala jsem takovou, já si myslím, že to tenkrát byla taková nějaká provokace. Jako přišla pozvánka jako na hrad. A já jsem úplně si říkala, ježišmarja, oni se jako, co to je? Oni se asi zbláznili, nebo co? Bylo to prostě z úřadu prostě Miloše Zemana a Ovčáček a mně to přišlo úplně jako, že to se tak vážně museli splíst, jako jo. A pak dokonce proběh nějaký telefonát, jako. A já jsem úplně, jako, já jsem měla takovou strašnou radost z toho, v tom smyslu, že já nevím, teď úplně zase podám to tak jako po našem. Jo, byl film Lucie Postrach ulice, jestli si pamatujete. A tam byla ta věc, že ta holčička, oni jako podezírali, že tam něco krade v obchodě, že krade nějakou modelínu a ona jí nekradla a pak jí vzali dozadu a tam se jí museli omluvit a dali jí strašně moc dárků jako za to, že jí křivě obvinili z krádeže. A já jako dítě, když jsem tenhle ten film viděla, tak jsem furt předstírala v samoobsluze, že něco kradu. Furt jsem tam něco přerovnávala a hrozně jsem chtěla, aby mě jako křivě obvinili a pak se mi omluvili a pak mi dali ty dárky. Jako jo. Takže já jsem vlastně, jako když mi tady ta pozvánka přišla, jsem měla hroznou radost, že jim můžu říct, že ani náhodou, že ani kdyby prostě mě na kolenou prosili, tak tam jako nepůjdu. Pak dokonce proběh nějaký telefonát a já jsem úplně jako s takovou jako prostě, bohužel jsem nebyla úplně diplomatická, byla jsem spíš v těch jako emocích, říkala, víte, co si s tím můžete? A takže pak jsem si říkala, že bych si to jako vychutnala líp. Ještě mám jednu takovou dobrou historku k tomu, že jsem to vyprávěla Jirkovi Macháčkovi a on říkal, to jsi si s tím měla víc pohrát. A říkám, já vím. Říkal, hele, my jsme jednou dostali nabídku hrát jako v Číně na nějakém politickém setkání, politicko-ekonomickém. A já jsem říkala, počkej, tak jako, co jste dělali? Říkala, my jsme to přijali, že samozřejmě, že teda jsme poctěný, jako, a pak jsme si psali seznam podmínek. Na prvním místě bylo, že první podmínkou našeho vystoupení je, že odstoupí Miloš Zeman. A tam jsem si uvědomila, že vlastně jsem reagovala příliš rychle a že jsem si to mohla víc vychutnat. Takže v tomhle já mám naprosto jako jasno. To je jako, často nejede vlak. Jako. Tak nějaký dotaz? No jestli já ještě k tomu je, co můžu doplnit, protože oni rektoři chudáci ty pozvánky dostávají taky, jo? Na ty vyznamenání. A já teda se hrdě přihlásím k tomu, že jsem ani jednu tu pozvánku nepřijala. A na rozdíl od mých mužských kolegů, kteří většinou toho 28. října měli dlouhodobě plánovanou zahraniční dovolenou, nebo byli nemocní,
Tak já jsem těm novinářům vždycky řekla ten důvod, proč na ten hrad nejdu. A jednou jsem hrozně rozčilila ovčáčka, který někde napsal na nějaký sociální sítě, že jedna nějaká drzá rektorka z Brna si dovolila říct, proč nejde na ty vyznamenání. Jo, a to bych... Ještě bych vzpomněla jako historický úžasný moment jedné silné ženy, a to když paní Němcová odešla tenkrát hrdě z toho sálu, tak to jsem si říkala, tak to je teda ženská, jako všichni ostatní tam zůstali sedět. Nikdo se k ní ani nepřidal, což mě překvapilo tenkrát, ale to bylo opravdu silný moment pro mě. Tak, dotaz? Prosím. Takže dotaz, jasně. Takže zopakuju dotaz, jak vidíte roli prezidenta v české společnosti? Byť náš systém není prezidentský, my nemáme zavedený prezidentský systém, tak bohužel stávající prezident a předchozí prezident byli, nebo jsou osoby, které se rekrutovaly z nejvyšších exekutivních funkcí, z pozice premiéra. Takže logicky měli snahu si v prezidentském úřadu osvojovat více pravomocí, než jim dávala ústava. Já si myslím, že tím zásadním úkolem je, že prezident musí vyslat jasný signál, že bude dodržovat ústavu. Ústava je svatá, zákony platí pro všechny a prezident je vzor pro ostatní. Takže prezident primárně jako první věc musí dodržovat ústavu. Není pravda, že prezident má málo pravomocí. Prezident jmenuje, teď jsme toho svědky, co se může stát, když je to neuvážená volba, například guvernéra České národní banky. A jsme svědky toho, když to není zodpovědně promyšleno a proběhne jmenování, jaké proběhne, že jsme svědky toho, že poprvé v historii Česká národní banka musí intervenovat kvůli svému guvernérovi. To se, prosím vás, nikde na světě nestalo. To se nikde na světě nestalo, by Česká národní banka musela intervenovat na devizovém trhu kvůli jmenování guvernéra. Prezident jmenuje předsedu ústavního soudu, nejvyššího správního soudu, jmenuje soudce, předsedu antimonopolního úřadu. Prezident uděluje milosti. Uděluje milosti a abolice, ale prezident zejména je ten, který otvírá dveře. Prezident je ten, který má respektovat zahraniční politiku vlády, protože když prezident nerespektuje zahraniční politiku vlády, tak to neuvěřitelným způsobem tu zemi oslabuje a toho jsme byli teď svědky posledních 8 let. To znamená, prezident musí být v živém kontaktu s vládou, měl by mít stejnou zahraniční politiku, jakou má vláda, a prezident v našem podání je moderátorem diskuze. Prezident je ten, který, a znovu opakuju, už to tady padlo, má vyžadovat to, aby vláda plnila sliby, které dala svým voličům, a zároveň musí vytvářet stabilitu. To znamená, jeho cílem by mělo být, aby byla stabilní a silná vláda, protože my máme politický systém, kde ta politická scéna je fragmentovaná a nikdy zřejmě nebude vláda jedné strany, vždycky to bude koalice. A cílem prezidenta by mělo být stabilizovat tu situaci nejenom pro občany, ale i pro firmy, protože stabilní podnikatelské prostředí pro firmy je strašně důležité. A jinak já znovu opakuju, že si prostě myslím, že prezident je ten, kdo se nemá zavírat ve slonovinové věži. Prezident je ten, který má být blízko lidem. Myslím si, že naše země si zaslouží model civilního prezidenta, nikoliv někoho, kdo se zavřel na hradě. A prezidenta Zavřel hrad lidem, ale to já už nechci říkat, to je takové to klišé, oni se vždycky ptají nějaká anketa, co byste udělali jako první, a všichni otevřeli bychom hrad lidem. To je jakoby fajn, je to klišé, všichni to říkají, a pak podívejte se, co udělal Miloš Zeman. I Miloš Zeman říkal, že by otevřel hrad lidem. Ale důležité je otevřít srdce lidem, to tam má zaznít, protože prezident má otevřít srdce lidem a to se neděje prostě poslední roky. Chcete k tomu něco dodat, Aňo? Jenom, že takhle si prostě představuju kandidátku. Tak, my půjdeme pomalu do závěru. Láďo, já tě poprosím o poslední video.
My jsme zažili, jak to vypadá, když se stát spravuje jako firma, jak se pomalu jako firma vede do krachu. Takže možná paní Nerudová, kdybyste nám tenhle ten svůj přístup mohla trošinku rozvést a možná i ve vztahu to, co ve společnosti jako probíhá. On se možná vracíme asi k tomu, co už jste tady řekla, ale přesto, jestli byste to mohla trošku rozvést. No tak ono to jednak souvisí s tou odpovědností, s tím, že stát má jednat s péčí řádného hospodáře, to znamená nemá nadměrně zadlužovat budoucí generace, protože když jste v rodině, tak si vždycky vezmete úvěru, kterýho víte, že jste schopni ho splatit. Že než půjdete do hrobu, tak ten úvěr splatíte. Nikdy si neberete úvěr, který by spláceli až vaše děti. Je tady někdo takový, kdo by si jako bral úvěr a počítal s tím, že ho za něho budou splácet jeho děti? Já myslím, že tady nikdo takový není, že žádný rodič toto přece nemůže udělat. A přesně tak by se měl chovat ten stát, neměl by zadlužovat tu budoucí generaci. Tak to je jeden rozměr toho chování v rodině a hospodaření s penězi. No a ten druhý rozměr je vždycky, že říkám, že prostě společnost je rozvinutá tak, nebo rozvinutá společnost se pozná podle toho, že je schopna se prostě postarat o slabší jedince. No a tady je prostě, tady je to o tom skutečně vrátit lidem důstojnost, těm lidem třeba, kteří platili celý život daně a teď najednou řízením osudu a války a toho, jak vzrostly ceny elektrické energie, se dostali do situace, že si musí chodit žádat o sociální dávky, že musí chodit do potravinové banky, protože prostě jim nezbývá v rozpočtu na to, aby vařili obědy svým dětem. A o tyto všechny lidi se prostě musíme postarat. Nemůžeme předtím zavírat oči, nemůžeme říkat, mně se něco takového nestalo, proč bych se měl tady o tyto lidi starat, protože když se o tyto lidi nepostaráme, tak jediný, co bude výsledkem, bude to, že vženeme tuto skupinu lidí do náruče populistů a ta část těch lidí se bude radikalizovat a pak nám, těm, co se nám nic tak špatného, jako jim nestalo, se může stát, že se staneme cizinci ve vlastní zemi a navolí nám sem nějakou populistickou, extremistickou vládu, protože jsme na ně prostě zapomněli. Tak to je to chování se k těm bližním, tak, jak bychom se chovali k rodině, to znamená pochopení toho, že jsou mezi námi slabší a že jim je potřeba pomoct. Ještě bohužel ono se to dá zneužít i z druhé strany, takže určitě si řada z vás povšimla negativní kampaně, která vlastně jakoby je těmi billboardy zaplavená celá Praha, i jsem to viděla na internetu a v podstatě, co jsou billboardy typu za Babiše bylo líd, na nás se kašle, že jo? Ano, nemáme žádné důchody, Danuše uklízečka, třeba tak. Taky billboard je v Praze. No, vidíte, dokonce. Co myslíte, má vůbec smysl na to reagovat a po případě, když ano, tak jakým způsobem se lze tomu bránit, tomu zneužití právě té náročné sociální situace, která nepochybně ještě jako přijde? No určitě se tomu bránit musíme. Moje velké poučení z covidu je, že člověk má možnost ovlivnit věci a člověk může dosáhnout velkých věcí, protože my jsme v covidu založili to občanské sdružení Koronerv. A myslím si, že jsme poměrně silně ve veřejném prostoru hovořili o tom, co se dělá špatně a jak by se to mohlo dělat líp. A určitě jsme vytvořili takový tlak, že v některých věcech ta vláda musela ustoupit, ale je to o tom neustále dokola vysvětlovat těm lidem a vzdělávat ty lidi a dávat jim ty informace. Já jsem bytostně přesvědčena, že třeba ta skupina lidí, která říkala, že se pomáhá ukrajinským uprchlíkům a nepomáhá se českým občanům, že to nebylo, protože jim záviděli, ale že to prostě bylo jen z té neinformovanosti, že oni nevěděli, že oni mají taky nárok na sociální dávky, ale nevěděli, kde si o ně mají požádat. A to všechno je o komunikaci, takže platí to neustále komunikovat, neustále vysvětlovat. A komunikace je klíčem ke všemu. Jakmile vznikne informační vákuum, taky tato osoba využije a otočí to ve svůj prospěch. Vzpomeňme na zdravotní stav pana prezidenta, co kolem toho bylo. Že? A samozřejmě těch afér bylo pak víc, protože se nekomunikovalo. Tak. Tak já bych se zeptal ještě možná takovou odlehčenější otázku. Předpokládám, že kdybyste nebyli tady, tak máte možná nějaký volný čas, který nějakým způsobem byste mohli využít. O to víc si samozřejmě vážíme, že jste tady s námi, že tady prostě s vámi můžeme pobít ve velmi zajímavém prostoru a čase. Ale zeptal bych se, když už volný čas máte, jak ho trávíte, co děláte, čím ho naplňujete?
začít? Máte volný čas? No, mám volný čas. Já nevím, já jako, když mám úplně volný čas, tak to většinou je už z důvodu, že už si fakt musím odpočinout. Tomu říkám volný čas, to je, že už kolabuju. Ale jinak vlastně mám práci, která mě strašně baví, takže pracuju hodně a ráda. Mám děti, mám 3 děti, jednu na střední škole, druhý nastupuje na střední školu v září a třetí je prostě školák, takže každý to dítě taky vyžaduje svůj čas, jako prostě myslím si, že ještě, někdy si myslím, že čím jsou ty děti starší, tím víc by člověk vlastně měl s nima jakoby ještě v určitý čas jakoby zůstávat. A pak mám další věci, které nesouvisí úplně s mojí prací, a to je, že píšu a tvořím věci, vzali jsme si ateliér, aktuálně se s mojí kamarádkou věnujeme vzdělávání, dalo by se říct hodně nadneseně, udělali jsme si herecký workshop, protože to je taková zajímavá věc, že u nás nikde vůbec v žádným systému vyučovacím jakoby není, nikde se nemůžete naučit, jak hrát ve filmu. Nikde se o to, ani na hereckých odborných školách to neexistuje, ani jako nějaký kurz nebo nabídka přednášek na vysokých školách, není. Tak my jsme o tom dlouho mluvili právě s tou kamarádkou a teď jsme se jakoby opravdu odhodlali a už to děláme, tyhle ty workshopy. Takže to taky vezme vlastně hodně času a nasazení, protože když už člověk fakt něco dělá, tak do toho prostě zapluje. A nás to strašně baví a ta zpětná vazba je hrozně silná, takže ačkoliv jsme si řekli, že to třeba uděláme jednorázově nebo tak nějak už uvidíme, tak nám došlo, že to prostě nemůžeme opustit, tak to taky ubralo. A jinak teda, když už úplně mám teda ten volný čas a kolabuju, tak já prostě čtu. Já musím číst a jedna věc je, že čtu a zároveň já poslouchám. Já mám závislost na audioknihách a neustále poslouchám jednu až dvě a do toho třeba ještě jednu čtu. Takže čtu. A vy, paní Nerudová? No, já teď toho volného času taky mám velmi pomálu a snažím se, a teď optikou, a ani teda ten část volného času se snažím věnovat jako rodině, a dětem samozřejmě, protože to je to, co jako mě strašně nabíjí energii, ale když mám teda úplně ten jakože volný čas prostě pro sebe a netlačilo by mě to, že mám dělat někde nějakou násobilku nebo vymenovaný slova nebo starší vařit, syn teďka že? Nějaký parametrický rovnice na gymnáziu nebo co tam dělají nebo vařit, tak ten čas pro sebe, já jsem ranní ptáče, já docela brzo vstávám, protože to je právě ten čas, jakože ta rodina spí a to je ten můj čas jako pro mě. No a já teď nastala moje doba, protože já prostě ráno strašně brzo vstávám a já miluju vidět probouzet se přírodu, takže každý víkend na chalupě prostě vyrážím ráno do lesa, když les spí ještě ze psem a touláme se třeba hodinu a půl, dvě v lese a já vidím se probouzet vlastně les, všechny ty zvířata, je úplný ticho a přicházím třeba akorát o té půl deváté, když už ta rodina stává a uděláme snídaní, tak les to je jako jedna věc pro mě a druhá věc je voda. Vidět probouzet se vodu je pro mě úplně fascinující, vlastně to, jak ta voda, jak drží to teplo a ráno je zima a teď sedíte u té vody a než začne svítat, tak se vypařuje ta pára vlastně z té vodní hladiny a já jsem teda rybař, takže já jsem prostě ráda za to, že si tam můžu sednout s tou udící a když ještě něco zabere, tak to je jako třešnička na dortu pro mě, takže to je ten můj volný čas. Tak a teď si dáme čas na poslední dvě až tři otázky, jestli ještě máte. Vydat a prodat. Ne, já to zopakuju. Strašně děkuju za kompliment a jsem ráda, že přišla až na konci, až po tom, co jsme si tady něco řekli, že nebyl na začátku. Já ještě zopakuju ten kompliment, že kdyby se to povedlo a Danuše Nerudová se stala prezidentkou, takže Česká pošta po mnoha desetiletích by měla příležitost, jak vydat opravdu hezkou známku. Tak, další dotaz, jestli ještě je. No, já nevím, jak vy, ale pro mě tohle to byla úplně skvělá jako beseda. To mělo úplně jiný šmrnc, než to jsme tady měli doteďka. Ty ženy fakt mají něco do sebe, teda prostě. A, takže
Dámy a pánové, nebo ještě jeden dotaz? Jo, takže jak to udělat, jak přesvědčit většinu lidí, že opravdu stojí za to podporovat současnou vládu i při té složité situaci a udělat tu výměnu na Hradu důkladnou i s tím, že by tam, nebo ne i s tím, jsem se špatně vyjádřil, ale prostě, že by tam byla žena na Hradě. No, jestli na to máte odpověď, tak já myslím, že vás jako určitě nějaký marketingový tým najme. Jako. Ne, teď vážně. Mě se ptají vždycky jako mladé kolegyně, protože já jsem si dala jakoby za úkol, a my, nebo ne za úkol, ale když jsem byla rektorkou, tak jsem si do týmu vytáhla mladé kolegyně a rozhodla jsem se, že je budu jakoby mentorovat, abych jako vychovala a vlastně schopné jakoby, nechci říct manažerky, ale schopné jakoby vědkyně, které se nebudou ničeho bát, budou mít nadhled, nebudou se hroutit ze všech věcí a budou schopny nějak jako plavat jak ryba ve vodě v tom akademickém prostředí, které je prostě strašně na Zemědělské univerzitě nesmírně maskulinní. A tak nějak se jakoby stalo, že já tím, jak jsem je mentorovala, tak jsem potom třeba jezdila mentorovat mladší kolegyně na Akademii věd a všechny vlastně vždycky měly otázky typu a teď co s tím budeme dělat a co jako můžeme udělat pro to, aby prostě jsme skultivovali ten prostor, že prostě ženy se budou víc jako účastnit ve veřejných funkcích a i v tom akademickém světě. Ta odpověď na to je strašně jednoduchá. Každý z nás jsme střípkem z toho pucle, tím dílkem z té skládačky. Každý z nás zmůže strašně moc. Každý z nás může inspirovat ty ostatní svým příkladem. A to je to, jak jde tu společnost změnit. Takže pokud každý z nás se bude snažit být inspirací pro ostatní, každý z nás je tím dílkem a ta skládačka drží jenom celá. Když tam ten jeden dílek chybí, tak prostě se sesype. To je moje odpověď. Takže dámy a pánové, dnešní beseda končí. Já vám moc krát děkuju, že jste svojí účastí a svojí aktivitou přispěli k té podle mě perfektní atmosféře, která tady dneska zavládla. A velké poděkování, myslím, za nás všechny patří dvěma úžasným dámám, které tu byly dnes s námi. Takže mi dovolte, abych poděkoval Danuši Nerudové. A Aně Geislerové. Za tým spolku Klíče pro demokracii se potom s váma loučí Eva Boháčková. Tak já bych vás ještě chtěl pozvat na naši další besedu, kterou tady budeme mít 7. června letošního roku. Ještě zvažujeme, jestli to neposuneme na 19. hodinu a máme přislíbenou účast senátorky Miroslavy Němcové a s ní by měla přijet válečná reportérka Petra Procházková. Doufáme, že se to povede. Ještě to je trošku ve hvězdách, protože nevíme, jestli znova nebude na Ukrajině. Teď tam pobývala docela dlouho. Takže to budou naši dva další hosté v příští besedě. Tak chtěl bych jedno speciální poděkování. Bych chtěl opět adresovat Radce Krátký ze zdejšího květinářství. Za chvilinku uvidíte, proč. No a chtěl bych vám popřát hezký zbytek večera a šťastnou cestu domů. Děkujeme.
Děkuji. Já se přidávám, protože máte volný ruce. Děkuji. Jinak samozřejmě, protože